Jak vůbec vznikla ta myšlenka, aby byl pojmenovaný Oštěp Danaj? Z koho to vyšlo? Tak ta první otázka vznikla ze mě a konzultoval jsem vlastně s Mírou Gustkem, Danaho jakoby trénovala a tak dále, aby mi to trošku jako posvětil, aby mi řekl tu myšlenku, že vůbec je možná. Pak jsem se začal pídit, jestli jsou na to nějaký práva nebo ne, a zjistil jsem vlastně, že ani se nemusím tak nějak skoro ptát, ale ptal jsem se ze slušnosti a ještě mě v tom utvrdil na mistrovství Evropy vlastně Sváťaton, že bychom to měli udělat, tak jsem to tak udělal. A byl jste už někdy ve Václavicách? Nebyl. A nechceli byste tam se podívat do sklepa někde? Můžeme, klidně můžeme. Takže čekáte na pozvání? Čekáme na pozvání na podzim. Na podzim. Teďka se zeptám, jak se... Protože jinak není čas. A jak se žije olympijskému trenérovi, vítězovi olympioničky? Jak se žije teďka po té olympiádě? Tak teď si trošičku oddychuju, je v Japonsku, potřebovali jsme si od sebe taky odpočinout, to tak je. Jsme vlastně spolu půl roku, je to docela dlouhý, ze celou skupinou, takže teď jsem 14 dní nikoho neviděl, tak jsem byl takový trošku čistější a nacházím nový motivace na další sezonu a tady bojuju s oštěpama, aby lítali daleko, aby naši svěřenci házeli ještě dál. Tak děkuji. A jaká je teďka, co si myslíte, jaký je zájem mezi mládeží o ten oštěp? Zvýší se teďka? Já si myslím, že ten zájem je, akorát oni neví, co to obnáší. Oni chtějí být dobrý, ale nic pro to dělat. Spadla ti vysačka. Míro, to by. Takže děkuji. Děkuji.